Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Milost našeho Pána Ježíše Krista pro nás narozeného, láska Boží a společenství Svatého Ducha, ať je s vámi se všemi. Všechny vás vítám a přeji vám krásné a požehnané vánoční svátky. Všechna ta rodinná společenství, setkání, štědrovečerní večeře, rozbalování dárků je už za námi asi většinou. Bylo to krásné a nyní přicházíme sem na toto místo, abychom si rozbalili ten dárek další, možná nejcennější, tedy abychom si připomněli, že někde daleko v Betlémě o této svaté tiché noci se Bůh stal pro nás člověkem ve svém Synu Ježíši Kristu narozeném z Panny Marie. A my tak jako ti pastýři, o kterých uslyšíme dnes v Evangeliu, spěcháme k těm betlémským jeslím, abychom se mu poklonili, ale také spěcháme do svých vlastních srdcí, abychom se přesvědčili, jestli i tam se Pán narodil a jestli i tam přišel se svou láskou, se svým pokojem. Smiluj se nad námi, Pane, řešili jsme proti tobě. Ukaž nám, Pane, své milosrdenství a dej nám svou spásu. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Amen. Amen.
co zářil tuto posvátnou noc jasem pravého světla a dal sám poznat, že se tvůj syn pro naši spásu stal člověkem. Dej prosíme, a s ním jednou prožíváme věčnou radost v nebi, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a králuje po všechny věky věků. Amen. Čtení z knihy proroka Izajáše. Lid, který chodil ve tmě, vidí veliké světlo, obyvatelům temné země vchází světlo. Dáváš mnoho jásotu, zvěstuješ radost. Veselí se před tebou, jako se jásá ožních, jako plesají ti, kdo se dělí o kořist. Neboť jařmo, kterého tížilo, hůl na jeho šíji a bodec jeho otrokáře si zlomil jako za midmajských dnů. Hle, dítě se nám narodilo, syn je nám dán, vládu má na svém rameni a dostal jméno Podivuhodný rádce, mocný Bůh, věčný Otec, kníže pokoje. Jeho vladařství vzroste a nebude pokoje konce. Bude vládnout na Davidově trůně a v jeho království on je upevní a utvrdí právem a spravedlností od tohoto času až na věky. To způsobí horlivost Hospodinova zástupu. Slyšeli jsme slovo Boží.
Čtení z listu svatého apoštola Pavla Titovi. Projevila se Boží dobrota, která přináší spásu všem lidem. Vede nás k tomu, abychom se odřekli bezbožného života i světských žádostí a žili v tomto nynějším věku rozvážně, spravedlivě a zbožně a přitom očekávali v blažené naději slavný příchod našeho velikého Boha a Spasitele, Krista Ježíše. On vydal sám sebe za nás, vykoupil nás z každé špatnosti a očistil si nás, abychom byli jeho vlastním lidem, horliví v konání dobrých skutků. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky.
svatého evangelia podle Lukáše. Sláva tobě, Pane. V těch dnech vyšlo nařízení od císaře Augusta, aby se v celé říši provedlo sčítání lidu. To bylo první sčítání a konalo se, když byl v Sýrii místodržitelem Quirinius. Šli tedy všichni, aby se dali zapsat každý do svého města. Také Josef se odebral z galilejského města Nazareta vzhůru do Judska, do města Davidova, které se jmenuje Betlém, protože byl z rodu a kmene Davidova, aby se dal zapsat spolu s Marií, sobě zasnoubenou ženou, která byla v požehnaném stavu. Když tam byli, naplnil se jí čas, kdy měla porodit, a porodila svého prvorozeného syna. Zavinula ho do plének a položila do jeslí, protože v zájezdním útulku nebylo pro ně místo. V té krajině nocovali pod širým nebem pastýři a střídali se na hlídce u svého stáda. Najednou u nich stál anděl Páně a sláva Páně se kolem nich rozzářila a padla na ně veliká bázeň. Anděl jim řekl, nebojte se, zvěstuji vám velikou radost pro všechen lid. V městě Davidově se vám dnes narodil Spasitel, to je Kristus Pán. To bude pro vás znamením. Naleznete děťátko zavinuté do plének a položené v jeslích. A náhle bylo s andělem celé množství nebeských zástupů a takto chválili Boha. Sláva na výsostech Bohu a na zemi pokoj lidem, v kterých má Bůh zalíbení. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Tak slavíme krásné svátky vánoční, ty se dají slavit na různých místech země, nebo tedy zeměkoule, a také se dají slavit na moři, jak jsem četl takový krátký jenom příběh na jedné zaoceánské lodi slavili námořníci Vánoce, měli ale problém, protože sebou neměli vánoční stromeček, kdyby na moři ho vzali a sebou si ho tedy nebrali. No a tak se poradili po svém, vzali dřevěnou tyč, navrtali do ní díry, rozřezali z bedniček proužky dřeva a ty jako větvičky vložili do těch otvorů v té tyči. No a všechno to nabarvili na zeleno a ty větvičky, nebo na ty větvičky zavěsili ty různé ozdoby, nebo co tady měli. A tak tady měli vánoční stromek, zasedli k vánoční večeři a kapitán té lodi přečetl právě to Lukášovo evangelium, které jsme četli my dnes tady. A oči těch drsných mužů, kteří už propluli mnoha bouřemi a mnoho toho zažili, tak se zalili slzami, když slyšeli slova, která se během Vánoc čtou dlouhá léta na celém světě, když ten kapitán přečetl tu řeč toho anděla. Narodil se vám Spasitel, Kristus Pán. Taky té části kostela, ve které vy sedíte, tak se říká loď kostela, kostelní loď. A někdy se také říká, že naše životní pouť je takovou plavbou, životem. A ta loďka našeho života se také někdy zmítá v těch různých bouřích, pak se zase všecko uklidní, ale často jenom proto, abychom pak zase prožili bouři jinou. Ale každý rok se zastavíme s tou svou lodičkou v tom krásném, tichém, klidném přístavu Vánoc a nasloucháme jako ti námořníci zprávě o narození Božího Syna, který dává člověku jakousi jistotu a především naději. Je to při vědomí všech nepřesností ve výpočtech a změn v kalendářích právě 2025 let od Ježíšova narození a proto taky papež František dnes otevřel v Římě svatou bránu v bazilice svatého Petra a zahájil takzvaný svatý rok, který je tedy jubilejním rokem, kdy si připomínáme toto výročí 2025 let od narození Ježíše Krista. A
v tomto roce si máme také připomenout, že Bůh dává člověku naději, že přes všechno může být lepší a že nikdy nic není ztraceno, pokud tu kterou situaci nebo bolest odevzdáme Pánu Bohu. O každých Vánocích čteme evangelium tedy svatého Lukáše a kromě jiného tam svatý Lukáš píše o dvou mocnářích, kteří žili v čase Kristova narození. Byl to císař Augustus a Quirinius, místodržitel v Sýrii. A Lukáš použil tahle jména mocnářů, aby to zasadil, to narození Kristovo, do historických souvislostí, i proto, aby nikdo nemohl říci, že Ježíšovo narození je nějaký výmysl, abychom dokonale pochopili, že událost narození Ježíše není nějaká legenda ani mýtus, ale holá skutečnost. A tahle zpráva o jeho narození je pro nás takovým krásným a radostným poselstvím, že Bůh tak miloval svět, že poslal svého syna, aby nezahynul nikdo, kdo v něho věří, ale aby měl život věčný. Ta slova o narození Božího syna nám připomínají jednu důležitou věc, a to, že jsme Bohem milovaní, že nejsme sami na tomhle světě a že ten, který nás miluje, je sám Bůh, který nás nejenom stvořil, ale zná nás jménem a dívá se na nás s velikou láskou, zná nás dopodrobna, jak je to v jednom krásném žalmu starozákonním, tam se říká: Hospodine, ty mě zkoumáš i znáš, ještě nemám ani slovo na jazyku a ty už ho znáš celé, ty víš, když lehám i když vstávám. Tenhle Bůh chce, abychom dobře žili, a proto poslal na svět svého syna, abychom se i tohle od něj učili. Jeden starý teolog kdysi vyprávěl, jak kdysi dávno, když byl mladým studentem, tak začal před svým profesorem filozofovat a říkal, proč to Bůh musel udělat takhle, proč to neudělal jinak. A učitel mu na to řekl: víš, mladý muži, takové věci dělá láska. A když student dál rozebíral, proč se Bůh musel narodit ve chlévě, v chudobě, mezi dobytkem, proč se Bůh musel tedy takto narodit a pak také umřít na kříži, zase mu ten starý učitel odpověděl: ano, takové nepochopitelné věci dělá láska. Kdo z vás byl zamilovaný? Asi každý. Tak když jsme byli zamilovaní někdy, tak jsme také dělali různé věci, které bychom v normálním stavu asi nečinili. A i my se můžeme v téhle chvíli podívat do jesliček nebo na kříž a říci: ano, takové věci činí láska. Bůh se pro nás stává člověkem. I proto, abychom mu věřili, že zná naši lidskou slabost i radost, že zná náš úděl a že ho prožívá s námi. Že mu není nikdo, ani ten nejposlednější človíček na zemi lhostejný. Jen jemně nám pomáhá směřovat ty naše kroky životní tak, abychom došli k cíli, abychom pochopili, že tak, jako se dává on nám ve svém synu Ježíši Kristu, máme se i my dávat jeden druhému. Ne válčit nebo dosahovat svých cílů násilím, ale žít, jak to říkal svatý Pavel v tom druhém čtení, rozvážně, spravedlivě a zbožně. A dávat naději všem, kdo ji nemají, a prožívat to skutečné dobrodružství lásky, tak jako ho prožíval sám Ježíš. Třeba všude tam, kde místo netrpělivosti nebo odměřenosti nebo neochoty nastoupí úsměv, laskavost a zájem, tak všude tam můžeme říci, je svět ještě v pořádku. A všude tam je taky Bůh, jak se to zpívá v jedné písni, kde je opravdová láska, tam přebývá Bůh. On sám je tím přístavem klidu, majákem naší cesty, naší plavby životem. On je také naším cílem, až na té své životní lodičce jednou doplujeme. A tak, bratři a sestry, kromě radostných chvil a rodinného štěstí vám přeji radostné setkání s Kristem Ježíškem, pro nás dnes narozeným, jehož láska ho přivedla na zem a dokonce na kříž. A i dnes z těch jeslí betlémských, ale taky z nebe nám říká: nebojte se, já jsem s vámi až do skonání věku, anebo pojďte ke mně všichni, kdo se lopotíte
a já vás občerstvím. Amen. Věřím v jednoho Boha, Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země, všeho viditelného i neviditelného. Věřím v jednoho Pána, Ježíše Krista, jednorozeného Syna Božího, který se zrodil z Otce přede všemi věky. Bůh z Boha, světlo ze světla, pravý Bůh z pravého Boha, zrozený, nestvořený, jedné podstaty s Otcem, skrze něho všechno je stvořeno. On pro nás lidi a pro naši spásu sestoupil z nebe. Skrze Ducha Svatého přijal tělo z Marie Panny a stal se člověkem. Byl za nás ukřižován, za dny Poncia Piláta, byl umučen a pohřben. Třetího dne vstal z mrtvých podle písma, vstoupil do nebe, sedí po pravici Otce a znovu přijde ve slávě soudit živé i mrtvé a jeho království bude bez konce. Věřím v Ducha Svatého, Pána a dárce života, který z Otce i Syna vychází, s Otcem i Synem je zároveň uctíván a oslavován a mluvil ústy proroků. Věřím v jednu svatou, všeobecnou, apoštolskou církev, vyznávám jeden křest na odpuštění hříchů, očekávám vzkříšení mrtvých a život budoucího věku. Amen. Milovaní bratři a sestry, tuto noc smíme prožívat velikou radost z příchodu vykupitele Ježíše Krista na naši zem, kéž se naše radost projeví i těmito prosbami. Ježíši, od věků očekávaný vykupiteli. Uděl církvi radost z tvého příchodu. Prosíme tě, vyslyš nás. Uděl požehnání práci biskupů, kněží a Jánů, když zvěstují tvé evangelium. Prosíme tě, vyslyš nás. Uděl mír dnešní noci všem místům zmítaným válkami. Prosíme tě, vyslyš nás. Uděl potěšení všem nemocným, postiženým a osamoceným. Prosíme tě, vyslyš nás. Uděl nám touhu vyjadřovat tvou dobrotu k nám, naší vzájemnou lásku. Prosíme tě, vyslyš nás. Uděl naší farnosti milost být prostorem pro setkání s tebou. Prosíme tě, vyslyš nás. Uděl našim drahým zemřelým svou slávu. Prosíme tě, vyslyš nás. A prosíme také o tvé požehnání pro všechny naše rodiny a také prosíme o pokoj a mír v každém lidském srdci a na světě. Na tento úmysl přinášíme tuto nejsvětější oběť. Prosíme tě, vyslyš nás. Pane Ježíši, králi nebe a země, jsme plně radostí nad tvým narozením, které je naplněním starozákonních proroctví. Přijmi naši chválu a dík, že nás nenecháváš opuštěné a vyslyš naše prosby, neboť ty žiješ a králuješ na věky věků. Amen.
ať jsme skrze něho spojeni s tebou a máme účast na tvém božství, neboť on s tebou žije a králuje na věky věků. Amen. Pán s vámi, zvodu srdce, vzdávejme díky Bohu našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. Pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné. Svatý Otče všemohoucí, věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky. Neboť tvé slovo se stalo člověkem a skrze ně nám nově zazářilo tvé světlo a jako nikdy předtím zjevila se tvá sláva. Když vidíme tvého narozeného syna, vidíme tebe, Bože, neviditelný, a jsme uchváceni láskou k tobě. A krokosadělskými sbory, které stojí u tvého trůnu a ustavičně ti slouží, a se všemi nebeskými zástupy, zpíváme píseň o tvé slávě a voláme. Svatý, svatý, svatý Pán, Bohu zástupu, nebe i zemi jsou kraji tvé slávy. Pravději si, svatý Bože, jsi pramen všeho posvěcení. Proto prosíme, sešli rosu svého ducha také na tyto dary a posvětí, ať se nám stanou tělem a krví našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on, když se vydával na smrt, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky, lámal, dával svým učeníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, znovu ti vzdal díky, dal svým učeníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Tajemství víry.
pokoře tě prosíme, ať nás všechny, kdo máme účast na těle a krvi Kristově, shromáždí a sjednotí Duch Svatý. Pamatuj, Bože, na svou církev po celém světě, vedí k dokonalosti lásky, v jednotě s naším papežem Františkem, naším biskupem Stanislavem a se všemi, kdo jsou pověřeni, aby v tvé církvi konali službu. Pamatuj také na naše bratry a sestry zesnulé v naději ve vzkříšení a na všechny, kdo zemřeli v tvém slitování. Přijmi je do svého světla, ať vidí tvou tvář. Smiluj se nad námi nade všemi, dej nám věčný život. Ve společenství se svatou Panou a Bohorodičkou Marií, s jejím snoubencem svatým Josefem, s tvými apoštoly a se všemi spravedlivými od počátku světa, ať tě s nimi chválíme a oslavujeme skrze tvého Syna, Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože, Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Amen. Podle Spasitelova příkazu a podle božského učení odvažujeme se modlit. Otče náš, jeď na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš bezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Neboť tvé království i moc i sláva na věky. Pane Ježíši Kriste, ty řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě. Neboť ty žiješ a králuješ na věky věků. Amen. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. Pozdravte se navzájem pozdravením Kristova pokoje.
milostivý, aby svět nepřišel, ale řekni jenom slovo a má duše vyzdvihnutá. Modleme se. Všemohoucí Bože, radostně oslavujeme narození našeho vykupitele a prosíme tě. Dej, ať nás svátost jeho těla a krve posiluje,
abychom byli jeho věrnými učedníky a dosáhli věčného společenství s ním, neboť on s tebou žije a králuje na věky věků. Amen. Tak vám všem přeji krásný zbytek této svaté noci, které si připomínáme pravdu naší víry o narození Ježíše Krista, Ježíška. Půlnoční mše svatá sice končí, ale nekončí doba vánoční, která dnes začíná a bude trvat až do 12. ledna, do svátku Křtu Páně. Tady budou mše svaté v obvyklém provozu, nebo tam je to na plakátku vzadu napsáno, ale rád bych vás pozval na bohoslužbu, při které budeme děkovat za uplynulý rok, tedy 31. prosince v 16 hodin, kdy tady to bude tato děkovná mše svatá a před ní zazní, jak možná už víte, také rybová mše vánoční, takže jste všichni zváni také na tuto událost, myslím, nebývalou a poslechnout si také mimo jiné tento skvost barokní a také tedy vánoční hudby 31. prosince v 16 hodin při děkovné bohoslužbě mši svaté. Doporučuji taky vám ještě se zastavit u toho krásného dřevěného ostropnického Betléma a přeji vám všem a také vašim blízkým ještě jednou radostné a dobré vánoční svátky a také pokud bychom se nevěděli, tak také požehnaný celý ten nový rok 2025, ať jste v něm zdraví, ať jste v něm šťastní a především, ať vám v něm stále žehná ve všech vašich krocích životních náš Pán. Jeho požehnání se teď na závěr my prosme, mějte se hezky a šťastné Vánoce. Pán s vámi. Nekonečně dobrotivý Bůh nám dal svého Syna, světlo rozptýlující temnoty světa, ať také zažene temnoty vašich srdcí a prozáří vás světlem své milosti. Amen. Bůh oznámil pastýřům radostnou zvěst o narození Spasitele, ať také vás naplní radostí a učiní vás zvěstovateli svého evangelia. Amen. Boží Syn sestoupil mezi nás, abychom skrze něho měli přístup k Bohu Otci. Ať vás Bůh skrze něho naplní svým pokojem a připočte vás společenství svých vyvolených. Amen. Požehnej vás všemohoucí Bůh Otec i Syn i Duch Svatý.